Janovo evangelium říká, na počátku bylo slovo a to slovo bylo od Boha a to slovo bylo Bůh. Možná se divíte, proč tady cituji z Bible, ale ono to má velkou souvislost s mým dnešním hostem. Martina Viktorie Kopecká je neobvyklá farářka církve Československé husitské. Miluje módu a design, nosí podpatky, rtěnku a nalakované nehty. Píše svůj vlastní blog Deník farářky a zajímá jí umění všeho druhu. Od roku 2014 předsedá ve Světové radě církví, obědvala s papežem a kromě Bible ji zajímají i jiné knihy. Co konkrétně čte, vás asi překvapí. Martino, kolikrát farářka musí přečíst Bibli? Farář obecně? No, při studiu mnohokrát. Já jsem tohle v podstatě moje první a nejoblíbenější dosud Bible. No a já, když jsem si kupovala, tak jsem šla do lounského knihkupectví, do takové jako zadní části obchodu, kde byla tajuplná zamčená vitrína. Tam byla ezoterika, erotika a teologie. No, taková jako krásná trojička. Je to provázané. Svatá trojice. Velmi jako symbolicky. No a když jsem tu Bibli otevřela, tak ta paní mi říkala, no tak podívejte se, jestli vám vyhovuje font. Tak já jsem font jsem věděla, ale hrozně mě překvapilo, že to má jako takový tenký papír. A říkala jsem si 500 korun za takový tenký papír. No a ještě jsem tenkrát vůbec netušila, jaký druhy Bible jsou, jaký překlady úžasný máme, ať je to tenhle ten český ekumenický překlad, ze kterého já čerpám nejenom jako pro svoje čtení, ale i během bohoslužby. A pak máme i novější překlady, to je třeba Bible 21 od Saši Fleka z Biblionu, která je nejenom jako krásně přeložená, ale ještě to taky jako úžasně vypadá. Mm-hmm. Je to teda vymazlený do posledního jako doteku, jo? Mm-hmm. Od čtení až teda po to, že člověk má tu knížku rád v ruce. No a ta Bible vyšla i v mnoha barvách, takže to je jako ještě taky takový jako color matching, jo? Ladění. Můžete se vybrat. Já samozřejmě chápu, že vy jako farářka, proto jsem se na Bibli zeptala hned v úvodu, protože chápu, že to je ta kniha, která vám určitě změnila život. Ale já vás chci představit i jako běžného civilistu. Co zaujme takovou farářku v běžném životě, kromě Bible, protože asi nečtete od rána do večera jenom Bibli. Myslíte v tom knižním světě? Vyloženě v knižním světě. Jo, tak já teda bedlivě čekám na to, co vydá Petr Stančík. A je mi vcelku jedno, já jsem začala sem teda Mlýnem na mumie, který mě uchvátil, moje oba dva rodiče dělají na záchrance a prostě jako anatomický atlasy, to jako máme doma místo kuchařky, jo. Takže vám to blízké. Když jsem na to náhodou v podstatě přišla, co teda jako v čem je ta knížka zabalená, tak to jsem si říkala, dobře, tak to zkusím. No a komisař Durman operuje v podstatě na nějakém jako místě starého města, což je prostě jako genius loci té knížky. A je to shodou okolností právě teď ten prostor, ve kterém se teď nacházíme. Mm-hmm. A tenhle ten komisař Durman, nejenom, že je jako velmi lidský, ale je tak jako atraktivní, že se prostě dřív nebo později do něj zamilujete. A najednou s ním prožíváte všechny jako výlety do nějakých jako erotických zařízení starého města. Jo, teď si říkáte, jak on může. A tak, protože je to morálně velmi. A vlastně mě to jako dráždí a je to jako taková výzva se prostě s komisařem Durmanem jako popasovat. Ale to asi úplně není to hlavní. Mně se na Stančíkovi ohromně líbí to, že se orientuje v teologii, to, že používá takový jako znaky experimentální eschatologie. Eschatologie jsou poslední věci člověka. A to znamená, zajímá ho i nějaký jako mystický moment umírání a nějaký jako rány a trápení a výčitek svědomí a vůbec jako inter nějakých psychologických procesů. A zároveň ten jazyk, který je tak šťavnatý, že prostě člověk nemůže nečíst, tak to je skvělý. Vidím, že je to váš oblíbený autor, že tady máte minimálně 4 knihy. Já ještě jako velmi oblibuju Jezevce Chrujdu, což je v podstatě zlepšovač nálady pro každý den. No,
tady teda staví urychlovač a pak zase pomalič, což je něco, potřebujeme, co jako velmi potřebujeme. Životě. Akorát mě teda jako docela štve, že je to prostě tak krátký. Jo. Já potřebuju mnohem víc vědět, jak Frujda žije, nad čím přemýšlí, kdyby měl talku, na co kouká. Ty ilustrace, to je prostě něco, něco jako famózního. Krás. No a potom teda Petr Stančík Pérák, to je příběh o legendárním Frantovi Pérákovi, který si poradil s kdečím. A byla to teda knížka, kterou jsem si ráda koupila, ale musela jsem se do toho nutit, protože jsou tady nějaké jako technické popisy, nějakých jako palebných zdraní, rovnáky a ohýbáky. Němci mají ohromný talent vynalézt nesmyslné zbraně a tak dále. A teda jako zbraně nejsou úplně moje velké hobby. Jo. Chápu, jste žena, takže no, to vás takže úplně to jsem nepokouzlilo. Jako to, jenže ve chvíli, kdy se tam objeví ta femme fatale, která prostě zase má taky nějaký jako supermanský schopnosti, tak se člověk prostě chtě nechtě zase identifikuje, už tom jede. A poslední kniha ještě tam vidím, je to Náš příběh? No, mě vlastně celý život provází odborná literatura. Já ve svém životě mám epizody beletristické výhradně a tam jsem schopná číst severskou detektivku až po nějaký, já nevím, FL věky a tady povídky z jedné kapsy, to je mně jedno. No a pak mám pasáže v životě, které jsou vysloveně odborné, kdy nemám čas si přečíst ani noviny, ani návod na, nevím, k nějakému jako výroku, který si koupím, a čtu vysloveně prostě teologickou literaturu. No a mě mění nejenom čtení, ale mě teď vlastně mění i psaní, protože píšu teď dva úplně odlišné žánry, jednak je to disertační práce, což je teda opravdu, jako to jsem netušila, do čeho se pouštím, jaká dřina to bude, jak mě to změní a jak mě začnou knihy prostě utlačovat v mém vlastním bytě. A pak je to Deník farářky, což je blog, který já jsem publikovala online a teď vyjde knižně i s dodatkama a s fotkama. Takže na to se těším. A je to Náš příběh, to je knížka, kterou napsal Pavel Hošek, pedagog Evangelické teologické fakulty, a mě to prostě změnilo život. To je popis tradicí, který nás Čechy utváří, ať je to svatováclavská tradice, nebo návrat k nějakým jako pohanským kořenům, židovství, katolictví, protestantismus, všechno tak jako něžně a velmi jako s takovým subtilním vtipem popsaný, že vlastně člověk prochází nějaký svoje rodinný album a najednou si říká ty tabu, které jsme v rodině měli, protože tohle to je husita, na něj pozor, tohle je katolík, on je fanatik a tak najednou vlastně si lásky plně začnou podávat ruku a je to něco, kde je to v podstatě taková důvodová zpráva, proč věřit v to naše čeství a v nějaký jako národní element, který nemá prostě nic společného s nějakým nacionalismem, který by byl fundamentální nebo by někoho odsuzoval. Naopak je to prostě stmelení a je to zpřátelení všech těch jako směrů, které nás ovlivňují a jsou v nás, i když si to vlastně neuvědomujeme.